jako zastavovat ti nebudu, sorry jako. Musí jet. Měl vlastně vepředu malý, velmi velký a mezi to měl zbělý pás a maty. Ach, přesně jak teď je naplný. Policajti volá hod. Ale jako v pohodě, spíš nechápu, proč je tady plná čára, když je to tady viditelný, přehledný. Ty vole! Do kundy vole! Já se to vysedu do prdele! Hovno, teďka to je do piče! Já jsem myslel, že tento semafor je tady kvůli tramvaji. No tak asi ne, on má čistě jenom prudící a srací účel. No, to bych tady projížděl tu zelenou, že tady můžu stát na červenou zbytečně. Hele, tak tu si děláte už za mě prdel, ne, ty vole. Ani noha. Si zapích do huby, myslel si, že je to znám. Kaparungu, teple jenom byl, i když potom blil. Myslel si, že je to znám. Kaparungu, co hořelo, to vyhulil. Myslel si, že je to znám. Kaparungu. No, vypnutý semafor. Žádný auto tady nestojí. Žádný problémy. Krása. Já tam na ní tam tudy nemůžu. Tam tudy to nejde, tam tudy je dosměrka. Že zašení se dvě. Buď se na prasáka otočil na ty křižovatce. A nebo... Otočit se asi nepůjde. Možná, že? Zase se otáčí taky. Ach, to jsem chudnej. Já vím, že by se někdo z nich posrali, jo. Ale tak já tomu rozumím. Tamhle vloží zákazníka, nebo naloží. No a kde jde se má otočit? Tamhle za mnou jsou další 3-4 křižovatky světelný. A prostě není kde? Prostě není. Tak nic, jo. Tak snaha byla to tam nechat průjezdný.
našem životu úplně definitivně pryč. Ty vole, jsem vůbec neviděl. Ty píču, že jsem ho vzal, ty vole. Hodně je zatroubí, ty vole. Řeď ať jedeš lip, myslel jsem řeď jako řeď, ne řeď jako řeď.